Vážení spoluobčané, milí přátelé, přichází advent, čas příprav a těšení se na Vánoce. Opět se spolu budeme setkávat na adventních trzích a v rámci nedělních adventních zastavení. Naše město se opět rozáří tisíci žárovkami na náměstích a v ulicích. Letos obzvlášť je pro vás připraven bohatý kulturní program. Nastává ten jiskřivý čas, jehož kouzlo si mnohdy pro samý schon ani nestihneme uvědomit. Potřebujeme mít všechno nakoupené, doma precizně uklizené, cukroví napečené, abychom pak na Vánoce padli vyčerpáním a řekli si, že jsme to zvládli. Zkusme prožít ten letošní advent intenzivněji. Zkusme si najít čas na zpomalení a přemýšlení. Zkusme v sobě najít to dobré a hledejme společné, namísto rozdílného. Přeji vám, milí Příbramané, adventní čas plný pohody a příjemných setkání. Neberte přípravy na Vánoce tak vážně. Nepřehánějte to s úklidem ani s nákupním šílenstvím. Pamatujte, že Ježíšek přišel na svět chudý a v chlévě, tak ať není v našich domácnostech zbytečně překvapený.